Strana 15, cvičení 7, přečtěte si zadání a vyřešte samostatně. Tak přerušte si video a za chvíli se podíváme na řešení. Tak jsem zvědav, jak jste si s tímhle tím poradili. Zadání bylo seřaďte v zestupně, to znamená od nejmenšího po největší. Ale co? Tady jsou délky 30 000 km, 425 decimetrů, 3000 mm, 41 metrů, 1 km, 4200 cm, 3960 decimetrů. Tak a tyhle ty délky od nejmenší po největší. No on to je každý pesináves, každá k, různě velká čísla a různě velké jednotky. No já si myslím, že to vemu malinko odzadu. 30 tisíc kilometrů, to bude asi. To prostě tady bude největší. Potom bych si dovedl zatypovat, že jeden kilometr takhle před ním. No a co tady s tím letím ostatní? Decimetry, milimetry, metry, centimetry, decimetry. No, já bych to všechno převedl na decimetry. Takže tady, co jsou decimetry, Milimetry, takže když uberu nulu, jsem na centimetrech. Když ještě jednu, tak tohle má délku 30 decimetrů. 41 metrů, tak to jednu nulu musím přidat, abych byl na decimetrech, protože ty jsou kratší a jich víc. Centimetry, 420 decimetrů. No a tady jsou decimetry. Tak a teď už se mě to bude rovnat lépe. Všechno tady mám v decimetrech, takže tady 30 decimetrů, čili 3000 mm bude nejméně. Tak, škrtneme, že už to nechcem. 410 decimetrů, 41 metrů. Hele, kdo jste to rovnal podle jednotek, tak jste teda mohli teda se zmílit. Potom 420 a potom 425, no a 3960 decimetrů. Není to náhodou, to jsou metry, ne, kilometr to není, to je kratší než jeden kilometr. Rozumíte? Moc ne? Tak si uděláme ještě společně B. 805 litrů, 70 000 mililitrů, 100 000 mililitrů, 8 hektolitrů, 7 950 litrů, 9 350 decilitrů, 7 centilitrů. No, tak tohle to teda nezatypu, co, ne, co je největší, no ale na co to převést? No, hele, asi, asi bych to viděl na ty litry. Tak, tohle je v litrech 70 tisíc, jo, takže to 1 litr 1000 ml, takže to máme tady 70 litrů, tohle je 100 litrů, 1 hektolitr, to je 100 litrů, takže 800 litrů, tohle je v litrech, decilitry, deci, 900 35 litrů a centilitry, to 1 centilitr 100 1 litr 100 centilitrů, desetiná čárka, takže asi přibližně 79,56, ne přibližně litru. No a teď už se mě to bude rovnat trochu lépe. Co tady je nejméně litrů? 70, takže 70 tisíc mililitrů. Tak a protože už to nebudu potřebovat, tak si to škrtnu. Tak potom tady kolik? Ještě, hele, tady bych zapomněl, 79, to je méně než 100, takže tady takhle, to bych přehlíd. Ještě, že jsem se pořádně podíval. Potom těch 100 litrů, no a potom 100 litrů tady, 800 litrů, Potom 805 litrů, no a teďka 935 litrů a takhle. No a teď jsem opravdu sám zvědav, jestli jsem to porovnal dobře. Kontroluji pod sebou, tak délky mám dobře a objem. Mhm. Ten taky, tak jak jste na tom byli vy? Pochopili jste, jak se to mělo řešit? Tak to jsem rád.